druhý výtvor, nebo druhý recept tu mám před sebou. A musím říct, že ještě takovouhle věc jsem nikdy nedostal. Jako kreativita musím říct, že to je úžasný. Nevím, kde na ten nápad došli. Viděl jsem vyřezávané věci, nebo v podstatě nějaký carving, nebo taky, že dětský jídla. Tohle ne. Jako vyřezaný z toast a udělali z toho stromek. Já, dobře. Jako strom je to docela dobrý. Tady to nevím, co je to za zvíře, ale asi to mělo být nějaký zvíře. Nějaký ježek. Ježek je dobrý, no. Pekáčky jsou fajn. A tady to byla asi nějaká machomůrka. Jestli se otrávím. Zvláštní chuť má. Jestli tady to má dětem pomoct jakoby jíst, nebo zvýšit jejich jakoby chuť do jídla, aby si dali špekáčky s nějakou zelenou, tak proč ne, takže děkuju.